nedělním zápase prvního kola se Teplice představily na hřišti Českých Budějovic. Na straně Severočechů dostal příležitost hned od úvodních minut ex-budějovický útočník David Ledecký. Proti svému bývalému klubu nastoupil i současný záložník Dynama Jakub Hora. Z dalších posil David Horejš poslal na trávník Ondřeje Mihálika, Patrika Helebranda a Michala Škodu. V úvodních minutách působili živějším dojmem Severočeši a po hlavičce Davida Ledeckého se klidně mohli dostat do vedení. Později se Ledecký ocitl už ve velké gólové příležitosti, poté co David Černý obral o míč Lukáše Havla a servíroval ho na hrot, kde se právě nacházela nová posila Teplic. Vedoucí branku pak Ledeckému zmařil jen výtečný reflexivní zákrok brankáře Vorla. Po půl hodině hry přišla další teplická šance. Postaral se o ní Pavel Moulis, jehož střelu z hranice 16 Vorel vyrazil. Hra českobudějovického Dynama byla v prvním poločase velmi ospalá a tak jsme počítali příležitosti Teplic. Tu úplně největší spálil ve 42. minutě Alois Hička, jehož samostatný únik zneškodnil Vorel. Až po přestávce se hráči Dynama nastěhovali před teplickou bránu. Penaltového faulu se dožadoval Michal Škoda a po něm pálil Ondřej Mihálik. Tato rána už ale byla navíc, protože už předtím mířil míč na Škodu do offsideu. Hned na to Škoda vysunul Patrika Brandnera, jehož zastavoval s kůzem Chlumecký. Odražený balon ovšem nadělal paseku a nebezpečně zaplachtil vedle Grigarovi tyče. Jeho Češi každopádně po pauze zařadili vyšší rychlostní stupeň. Po hodině hry tak Čoličův sražený centr skončil u Ondřeje Mihálika, který tečovanou střelou překonal Grigara a zajistil Dynamu vedení 1-0. Teplice kontrovali záhy. Do koncovky sehnal Moulis. Po zásahu Čoliče ale míč do brány nedopravil. Hosté se snažili o vyrovnání proti pozorné defenzivě soupeře, ale mnoho nevymysleli. Gól jim nepřinesla ani snaha Richarda Jukla ze samého konce zápasu. Teplický záložník se tlačil ke střele, přes bránícího Havla ale nezakončil ideálně. 3 body z jinak vyrovnaného zápasu si tak připsali České Budějovice. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 5. Hráčem duelu vyhlásil Vojtěcha Vorla, ten dostal 7.